Plán pro tradování Bitcoinu na následující dny a také důvody, proč si myslím, že dojdeme až na 32 000 dolarů, je právě tady. Ale ještě než začneme, tak bych vás chtěl požádat o like na toto video, případný odběr, tak aby se toto video dostalo k co nejvíce lidem. Já čekám. Já pořád čekám. To video se bez toho lajku nepustí. No vidíš, ani to nebolo. Pojďme na to. Nejprve si pojďme odpovědět na tu věčnou otázku, našel Bitcoin už dno, anebo ještě ne? Na tuto otázku vám samozřejmě neodpoví žádný indikátor technické analýzy, ale odpoví vám na to, zdali jsme aktuálně bullish, to znamená spekulujeme na pokračování ceny, na ceny nahoru, anebo jsme bearish, spekulujeme na pokračování ceny směrem dolů. Dva nejzákladnější ukazatele, které já v tuto chvíli používám pro určení tohoto trendu na vysokých timeframech, je Moving Average na weekly grafu a Ichimoku Cloud na daily grafu. Nyní koukáme na 21 týdenní moving average, tedy tu modrou křivku, kterou před sebou vidíte, která nám historicky značila bullish trend a bearish trend pro Bitcoin jako takový. To znamená, ve chvíli, kdy jsme byli nad touto křivkou, byli jsme bullish a každý potenciální výprodej nám naznačoval příležitost k nákupu nebo klongování longování pozice. V případě, že jsme byli po 21 týdenní moving average, v tu chvíli to byl pro, pro nás shortovací scénář nebo samozřejmě scénář prodeje a čekání na nižší ceny. Jak vidíte, v tuto chvíli jsme velmi přesvědčivě prorazili 21-týdenní moving average, která je pro nás aktuálně na úrovni 18 800 dolarů. A proto každý potenciální výprodej směrem do této hladiny je pro mě potenciální příležitost na longování nebo na dokup do mých pozic. Jakmile tuto úroveň ztratíme, je to pro mě velmi důrazný signál k tomu, že toto celé bylo jenom bear market rally, že to byla nějaká fake pumpa, po které se chceme otáčet směrem dolů a proto může trh pokračovat dál na 14, 12, 10, 8 tisíc a tak dále a proto nechci být účastníkem toho trhu ve spotových pozicích a chci pouze případně shortovat. Druhým indikátorem, který používám pro trendovou analýzu, je Ichimoku Cloud. Ichimoku Cloud je japonský indikátor, který je složen hned z několika součástí, velmi rychle si je projdeme. Modrá křivka, kterou vidíte zde, se nazývá Tenkan-sen, hnědá nebo červená se nazývá Kijunsen, sen potom tady máme zelený cloud, tedy zelený mráček a červený cloud, červený mráček. V případě, že je cena nad tím zeleným cloudem, v tu chvíli je cena bullish, to znamená, je pro nás rostoucí. V případě, že je cena pod tím červeným mrakem, znamená, že je cena bearish. Jak vidíte, celý poslední rok jsme tedy byli bearish až do současné chvíle. Aktuálně nám tato metoda tedy značí to, že jsme byli jsme pod červeným mrakem. Červený mrak jsme prorazili nahoru. Nyní v tuto chvíli jsme nad Tenkancenem kancenem, nad Kijencenem, Celý uh, toto, co vidíte před sebou, se nazývá uh, kumotvist, to znamená, červený cloud se nám otáčí do zeleného, a v tuto chvíli tato metoda říká, že cena je bully. Cena je tedy stále bully až do této, do této chvíle, kdy se dostaneme na úroveň 19 500 až 19 000 dolarů. Ve chvíli, kdy bychom začali uh, ztrácet tento level, tak se nám zde otáčí ten trend a opět budeme pokračovat dolů. Nicméně, do doby, dokud se stále nacházíme nad úrovní 19 000 dolarů, je pro nás tento indikátor. Bullish, to znamená každý potenciální výplach, ať jakkoliv silný do těchto úrovní, je pro nás potenciální nákupní oportunita, potenciální longovací oportunita. Týdenní moving average nám tedy říká, že jsme bullish až do té chvíle, než spadneme na 18 800 dolarů. Ichimoku Cloud na denní úrovni nám říká, že jsme bullish až dokud spadneme na nějakých 19 000 až 19 500 dolarů. To znamená, oba dva tyto trendové indikátory nám říkají, v tuto chvíli byste měli spíš spekulovat na pohyb nahoru, než na pád dolů. Dokud jsou tyto dva indikátory pozitivní, já hledám možnosti k tomu, abych tedy spíš longoval, než shortoval. Nyní se pojďme podívat na ten náš klasický graf, kde máme tedy range. Aktuálně koukáme na logaritmickou trendovou linii, kterou jsme právě breakoutovali. Když se podíváte do historie, tak logaritmická trendová linie byla právě tou linií, která nám ukazovala ten nový breakout do toho nového bullish teritoria. Nicméně breakouty trendových linií velmi často vedou k nějakým potenciálním výplachům, aby a vlastně zlikvidovali ty, kteří tradují ten breakout samotný. My v tuto chvíli před sebou vidíme celou tu konsolidaci, tedy na tom dně našeho bitcoinu. Poté FTX výplach, pod kterém, po kterém přišla deviace pod naší range. Range Reclaim znamenal tradování range, to znamená první target. Midrange, 50% range, druhý target, range high. Aktuálně, jak vidíte, jsme sebrali likviditu nad tímto high, což je pro nás velmi důležité a komplexní high, vzhledem k této konsolidaci, která tedy byla tou distribuční zónou pro to pokračování toho výplachu. A taktéž jsme na 75% range. Když se na tento graf tedy podíváme na hodinovém timeframeu, vidíme následující. Aktuálně toto je ta trendová linie, ta logaritmická, kterou jsme právě breakoutovali. A v tuto chvíli vidíte ještě Monday High a Monday Low previous weekly high a previous weekly low. A patroni se mě velmi často ptají, Jirko, jakým způsobem v tuhle chvíli teď tradovat? Teď tradovat, teď z tohoto místa nevidím žádný setup s vysokou pravděpodobností a proto čekám na jediné setupy, které mohou nastat, které z mé perspektivy budou mít mnohem vyšší pravděpodobnost než ty ostatní a traduju pouze ty. Protože pro mě je velmi důležité zachování kapitálu a poté longování nebo shortování velmi jisté pozice. Aktuálně před sebou tedy vidím následující potenciální setupy. První z nich je breakout a pokračování směrem nahoru na range high na 25 200 dolarů a potenciální shortový squeeze až někam do úrovně 28-30 tisíc a tak dále. Budu tento setup nějakým způsobem tradovat? Nebudu. Protože to pro mě není setup s vysokou pravděpodobností. Setup s vysokou pravděpodobností je pro mě vždycky ve chvíli, kdy seberu nějakou likviditu. A jak tady vidíte, tak tady máme likviditu zde, zde zde, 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 zde a mohl bych pokračovat. Všechny tyto zóny jsou vhodné pro to, aby přišel jeden velmi agresivní výplach a proto já nebudu přidávat do své pozice ve chvíli, kdy se stane něco takového. To. Znamená to, že ukončuji teď svoje longové pozice, které mám z 16 500 dolarů? Vůbec ne vzhledem k tomu, že jsem vám říkal, že když se nedostaneme pod 19 000, stále je větší pravděpodobnost, že půjdeme nahoru v tomto trendu a proto tuto pozici stále budu držet otevřenou. Znamená to pouze to, že v tuto chvíli nebudu přidávat a budu prostě pouze koukat na své aktuální pozice. Druhý scénář, který se může stát a u kterého bych byl ochotný přidávat do pozice, by byl výplach pod Monday low, sebrání likvidity pod tímto low, vyplnění této inefficiency a poté reclaim Monday low v tu chvíli se splní moje podmínka sebrání té nejbližší a nejdůležitější likvidity, takzvané dobytí těch pozic pro ty velké hráče, kteří potom věřím, že už budou schopni vyhnat tu cenu alespoň na 25 000 dolarů. Proto, když nastane takovýto scénář v průběhu dnešního nebo zítřejšího dne, budu schopen longovat tuto pozici tímto způsobem, se stop lossem kdekoliv, kde se vytvoří tedy to ideální dno, s risk rewardem 3,39 k nebo podobně v návaznosti na to, kde se dno vytvoří. To znamená, toto je pro mě setup s vysokou pravděpodobností, který jsem schopný a ochotný tradovat, i když už jsme takto vysoko. V případě, že sebereme likviditu pod tímto tolou, zaplníme tuto inefficienci, potom trh nám ukáže sílu, reclaimujeme Monday low, je to pro mě signál na longování směrem k 25 200 dolarům a potenciální shortský směrem nahoru. V případě, že se Bitcoin ale rozhodne jít nejprve pro likviditu nad Monday High a nad Previous Weekly High a poté bude odmítnut a vrátí se zpátky pod Monday High, je to pro mě známka slabosti. V tu chvíli budu ochoten otevírat shortovou pozici a tu budu otevírat ale na základě velmi pravděpodobně hedžování, to znamená budu pouze krýt to, co mám nakoupené ve spotu a svoje longové pozice, tak abych byl pojištěn před případným výplachem. Když se stane tento scénář, očekávám, že se můžeme podívat mnohem hlouběji, než by mnozí očekávali a proto očekávám, že bychom se mohli podívat až do těchto úrovní, to znamená až pro likviditu pod tato lous, to znamená hrát vlastně previous weekly range. V tu chvíli dokážu si představit něco podobného a poté pokračování nahoru. Ve všech zmíněných scénářích uvažuji o tom, že tento trend stále neskončil a věřím tomu, že v následujících dnech až týdnech se podíváme na 30 až 32 tisíc dolarů. To znamená, moje hlavní hra je v tuto chvíli stále longování, stále nakupování potenciálních výprodejů, protože věřím tomu, že tento celý pohyb ještě neskončil a že budeme pokračovat dál nahoru. Kdy se tato moje teze změní? Změní se právě ve chvíli, kdy spadneme pod 21 týdení moving average, nebo když spadneme právě pod ten Ichimoku Cloud zmiňovaný na začátku toho videa. V tu chvíli přepínám ten svůj takzvaný bias na to, že jdeme na, níž, na nižší úrovně a bude to další, delší, prodlouženější bear market. Věřím tomu, že v takto krátkém videu jste dostali extrémní množství informací k tomu, jakým způsobem hodnotit ten trh, protože Bitcoin je hlavní indikátor celého, celého kryptotrhu a proto věřím tomu, že to je pro vás takový manuál k tomu, jakým způsobem v následujících dnech, ale věřím tomu i týdnech, a pokračovat s vaší analýzou a s vaším tradingem. V případě, že se vám toto video líbilo, budu velmi rád, když mi dáte nějaký like nebo komentář, ať se dostane k co nejvíce lidem. Díky moc a mějte se hezky. Zatím ahoj.